Krize přijde, jen nevíme přesně kdy, ale je třeba se na ní umět správně připravit a především je třeba umět ji správně odkomunikovat. Proto otevíráme tento nový studijní program, abychom se společně učili, jak komunikovat krizi a také, abychom navázali na světový výzkum. Ten se věnuje především etickým otázkám a etice, která je důležitá pro správnou krizovou komunikaci. A na naší teologické fakultě Univerzity Palackého má morálka a etika už po staletí svůj domov. Proto se těšíme na nové výzvy, které nám tento nový studijní program přinese.